se předvedli, že i když nadupaná mašina je zrovna na lize v načeraci, tak i s tou slabší dokážou zázraky 23,25. Vytrhnuté. Tak, trošku nám zaváhal jeden proudař na základně. 26-27, ale každopádně zna... No a mezi tím, co se nám připravují rataje A, tak nám Tislavické Bčko odstartovalo na dráze té alternativní štafety. Jsou právě na druhém úseku. Hned potom budeme taky hedice, jo? Ale tu helmu musíme mít celou dobu na hlavě, jo? Musí nám vidět čas. Nakáče, zapni si to! Tak, rataje A nám právě odstartovali. Mezitím nám dobíhá Tislavické Bčko na štafetě.